28, 33, 40, 41. Welcome on the dance floor. Vítejte na dnešním parketě. My pochopitelně čekáme, ano, na signál. Pojďme na to, válc. Давай, Варом! Then I can do nothing, it's just with no tears. Wow, I wish so hard that you would talk to me, but I don't know how to reach you. When Úchvatný lehonькý válc nám právě dozněl a my mnohokrát děkujeme za páry, za náš příjemný aplaus. No, my samozřejmě musíme páru dát chviličku na to, aby se vydýchali. Ono to není nic jednoduchého, je to skutečně sportovní výkon. Pojďme si říct, na co se může publikum těšit, i když oni asi tuší. Myslíš teda další tanec, Honzo? Kdybys byla tak laskavá. Takže já uvedu další tanec. Většina tanečních milovníků ví, že následuje tango. Laudiamo! Děkujeme moc krát tanečním párům za jejich skvělé tango. Honzo, řekl bys, že těmto tanečníkům, těmto dětem je 14-15 let, sílu mají a tančí skoro jako dospělí. Tančí krásně, ty výkony jsou nevídané. Já musím říct, že moje oko zvlhlo. Jsem skutečně dojatý, je to skutečně nádherná podívaná Kamilko. Já si myslím, že se můžeme pomalinko z Argentíny přesunout do Vídně, protože nás pochopitelně čeká královský tanec a sice vídeňský valčík.
tyto nádherné taneční páry naplnili atmosféru plesu v opeře právě ve Vídni. Ano, byla to taková oslava tance, tento krásný valčík, které páry kroužily, vířili ten vzduch, osvěžili naše opecenstvo. Přesně tak, krásně nás občerstvili svým tanečním uměním, no a my pochopitelně mluvíme tak dlouho, také proto, protože soucítíme s páry a víme, že ty jejich výkony jsou skutečně excelentní a proto, aby byly excelentní, tak potřebují trošičku času na to, aby se vydýchali, i když jsou mladí a neklidní. Ano, ale ne zase příliš, protože my už se moc těšíme na jejich další tanec. Takže pojďme si říct, co to bude? Já tuším, že by to snad mohl být slow foxtrot. Ano, pojďme na to. Páry nádherně pluli po parketě a já pevně věřím, že jste si to užili stejně jako my a také věřím, že si to užila naše vážená porota. Naučí jedna se hlavně soustředí na to, aby vybrala 7 správných tanečních párů do finále. A odkud nám přijeli taneční páry, bychom si mohli teď právě připomenout. Of course, nice presentation please. We have couples from Russian Federation. Welcome in Brno. We have 2 couples from Ukraine. We have 1 couple from Slovakia. We have 2 couples from Moldova. We have Yo pasaj. 2 couples from Lithuania. We have 1 couple from Germany. We have 1 couple from Romania. 1 couple from Poland. 1 couple from Hungary. A pozor, 1 couple from the Czech Republic. So, now last dance please. Quick step. Давай, поваром! Emilio, Mauri, Mauricio! Woohoo!
taneční výkony, tak to byl, dámy a pánové, Quick Step, kdy byl semifinal kategorie Junior 2. Já pevně věřím, že se vám ty taneční výkony líbily. No a my samozřejmě pochopitelně budeme pokračovat dál, pochopitelně měníme opět porotu a nás čeká velice